Vítejte u našeho dalšího webináře, který se tentokrát zaměří na genderově citlivou výuku. Společně s mou hostkou, učitelkou v brněnské mateřské škole Dráček Kateřinou Kellerovou, se hlouběji podíváme na to, jak se dá vzdělávat bez genderových stereotypů a celkově genderově citlivě. Děkuji moc za pozvání a hnedka bych se pustila k první otázce. Co jsou to podle tebe genderové role a genderové stereotypy? Genderové stereotypy jsou zjednodušené způsoby přemýšlení o různých skupinách lidí a slovo genderové potom odkazuje na kulturní rozdíly mezi pohlavími. Takže když řekneme například, že muži jsou z Marsu a ženy z Venuše, tak házíme celou skupinu mužů a celou skupinu žen do dvou oddělených pytlů, což je škoda, protože ignorujeme individuální kvality a přehlížíme taky jejich pestrost. No a tyhle předsudky o roli žen a mužů pak silně ovlivňují jejich rozdělení a rozdělení jejich rolí ve společnosti. A to ve všech oblastech a v každém věku. A škola ani školka není v tomhle případě výjimkou. Proto bychom měli být ve výuce genderově citliví. Genderová citlivost znamená, že vyučující reflektují genderové nerovnosti ve společnosti a uspůsobují svou komunikaci se studujícími tak, aby nereprodukovali jakékoliv stereotypy. To znamená, že nebudete říkat například věci typu holky jsou horší na fyziku, kluci nenosí růžovou, nebo ženy jsou špatné řidičky, muži jsou horší v péči o děti. Napadá ti něco dalšího? No, možná v té školce se může stát, že třeba paní učitelka řekne, že děvčata lépe uklízejí, že to mají naučené z domu a že chlapci třeba nemusí chodit do vaření, protože to nebudou v životě potřebovat, ale jsou výborní šéfkuchaři muži i ženy. Stejně tak další aktivity nedělíme na to, že to dělají muži nebo ženy. Takže se snažíme pro ty děti otevírat všechny ty ateliéry, které tu máme, ať už je výtvarný, hudební, taneční, aby si to mohli děti vyzkoušet a pokud je to baví, tak samozřejmě to rozvíjet. Mm-hmm, super, díky moc za doplnění. Je teda vidět, že nic z toho, z tady těchto klišé a tvrzení, není pravda. Jsou to totiž nebezpečně zjednodušená tvrzení, které jsme se my naučili opakovat a nevědomky je předáváme dál našim dětem. Ale problém u stereotypů obecně spočívá v tom, že mají sebe naplňující charakter i dalekosáhlejší důsledky. Co máš na mysli tím sebe naplňující proroctví důsledky? To znamená, že pokud děti ze strany vyučujících, ale například i rodičů nebo médií, neustále slyší dokola nějaké genderové stereotypy, začnou si je promítat do svých vlastních každodenních rozhodnutí, což způsobí, že se pak sami budou v budoucnosti ubírat tradiční cestou. A tohle ubírání tradiční cestou často bývá i na úkor nějakých vlastních preferencí či osobního rozvoje. A právě tady toto vede k nerovnostem na trhu práce. Na trhu práce, co tím myslíš? Že muži a ženy si volí taková zaměstnání, které se dají skloubit s očekáváním okolí. Takže kluci si do budoucna zvolí takovou profesi, kde budou vydělávat více peněz, protože budou živitelé rodiny. A holky naopak takové povolání, které se dá dobře skloubit s péčí o děti či domácnost. A na trhu práce se tak vyskytuje vysoká koncentrace mužů převážně mužských oborech a žen v převážně ženských oborech. Ovšem feminizovaná odvětví jsou symbolicky méně oceňovaná a tím pádem i hůře placená. Dochází tak k nerovnostem v odměňování žen a mužů. Tento jev označujeme jako gender pay gap. A podle údajů Eurostatu dosahovala výše gender pay gapu v České republice v roce 2019 18,9%. Což znamená, že výdělky žen byly o téměř 19% nižší než výdělky mužů. A mimo jiné, v důsledku gender pay gapu je chudoba feminizovaná. Ten termín feminizace chudoby znamená, že se zvyšuje podíl chudoby mezi ženami ve srovnání s muži, a to zejména mezi matkami samoživitelkami či důchodkyněmi. A důvodem je právě ten už zmiňovaný gender pay gap, anebo třeba vyšší průměrná délka života žen. Mě zajímá spíš, jak na genderově citlivé vzdělávání, co se učitelů a pedagogů týče. Mohla bys nám k tomu něco říct? Možná naši diváci a divačky teďka selským rozumem vyvodili, že k chlapcům i k dívkám ve své výuce přistupují stejně a že žádné rozdíly nevidí. Ale
To musím upozornit, že nebrat gender studujících v úvahu znamená uplatňovat takzvanou genderovou slepotu, což je praxe ignorování pohlaví nebo genderu jako významného faktoru v lidských interakcích. Takže vždy je potřeba nalézt rovnováhu mezi komunikací, která neopomíjí specifika jednotlivých skupin, ale zároveň nereprodukuje stereotypní představy o těchto skupinách. My se teďka společně můžeme podívat na to, jak teda prakticky přistupovat k genderově citlivé výuce. Ode mě si dostala checklist, který vznikl na základě textu Anny Babanové. A jednotlivé body nám můžou teďka pomoci k tomu, aby jsme se dozvěděli, jak prakticky přistupovat k genderově citlivé výuce. Myslím, že se na to můžeme společně i s našimi diváky a divačkami podívat a hlouběji si vysvětlit, co máme na mysli. Na checklistu je 10 základních bodů a pojďme na to. Jako učitel rozšiřuji hranice toho, co je pro dívky a chlapce normální. Nevěřím tvrzení, výjimka potvrzuje pravidlo. Díky. Myslím si, že tady tohle je víceméně jasné, že se u každého snažím rozvíjet individuální preference a vlastní talenty. Jak to děláte vy ve školce? Pro příklad můžu uvést. Naše holčičky milují ježdění vláčkem, ježdění autíčkama a kluci se k ním připojují, nebo naopak chlapci velmi rádi si hrají na rodinu, na tatínky, na maminky, oblíkají se do různých kostýmů, máme tady takový dramatický koutek, takže se oblečou třeba kuchařskou nebo zástěru nebo princeznovské šaty, vezmou si kočárek, položí do kočárku miminko, vozí miminko, chodí na procházky. Takže ve školce si myslím, že hranice jsou opravdu široké. Další bod checklistu. Jako pedagog nebo pedagožka neužívám genderové jazykové stereotypy, jako jsou předsudky slovně, předávané z generace na generaci, protože vím, že mohou vyvolat takzvané sebenaplňující proroctví. Určitě. Tady je dobré vyvarovat se nějakým zaužívaným slovním spojením, u kterých si možná ani my sami neuvědomujeme, že je používáme. Takže například utěšovat nějakého brečícího chlapce slovy nebreč, velcí chlapi nepláčou, nebo vztekající holku slovy tak hezká holčička a tak škaredě se vzteká. To je problematické, protože takhle vychováváme ty děti vlastně v přesvědčení, že kluci nepláčou, holky se nevztekají a oni si do budoucna mohou odnést to, že emoce nejsou správné a že když vztekáme nebo když pláčeme, tak je s námi něco v nepořádku a v důsledku toho potom třeba potlačujeme vlastní emoce nebo si s nima neumíme správně pracovat. A zároveň sem spadají taky věty typu stoly odnesou velcí a silní kluci. To je problematické, protože třeba zrovna tahle věta nedává prostor holkám, aby byly silné a zároveň prohlubuje propast mezi silnými a slabými chlapci. Takže právě tohle jsou ta jednotlivá tvrzení nebo ty jednotlivé věty, které se nám můžou v mozku vyplynout jako automatické, ale musíme je reflektovat, protože můžou být problematické. V třetím bodě checklistu zmiňuješ. Nepoužívám generický mužský rod, což znamená, že skupiny, které zahrnují muže i ženy, neoznačují pouze podstatným jménem v mužském rodě, ale odkazují na všechny osoby. Jak to myslíš? Myslím, že ve škole je tady toto poměrně obtížnější, protože většinou se děti obecně označují jako žáci nebo jako studenti. Ale je dobré nezapomínat, že polovinu třídy většinou tvoří holky, takže říkat žáci a žačky, studenti a studentky, ale taky učitelé a učitelky. Popřípadě ve výuce třeba odkazovat i na ženy, které byly nějakým způsobem významné, takže neříkat nejvýznamnější spisovatelé 20. století, ale nejvýznamnější spisovatelé a spisovatelky 20. století byly a tak dále. Jak to máte vy ve školce? Ve školkách, aspoň teda v brněnských školkách, oslovujeme buď děti, nebo děťátka, nebo používáme vlastně tvar, kde nerozlišují žáci, žákyně, studenti, studentky. Myslím si, že v té školce je to velmi přirozené používat tento tvar. V bodě čísle 4 upozorňuješ na to, že já jako pedagog bych měla učit žáky a žákyně respektovat menšinové názory a oceňovat rozmanitost. Mm-hmm.
To znamená, že ve třídě vytvoříme takové prostředí, kterého se všichni cítí být plnohodnotnou součástí, bez ohledu na svou genderovou identitu, sexuální orientaci nebo sociální třídu, rasu, zdravotní stav. No, to jste si vybrali úplně asi nejlepší místo, kde můžeme o tomto mluvit, protože naše školka se profiluje tím, že je multilingvální, multikulturní a máme zde děti z celého světa, mluví několika jazyky, vyznávají několik náboženství, mají různé kulturní zázemí. V bodě číslo 5. Společně s žáky a žákyněmi definujeme strategie proti obtěžování. Trvám na dodržování těchto pravidel a netoleruji žádnou formu sexistického chování. Tohle je dobré udělat hned na začátku roku, sestavit si nějaký seznam pravidel. Nemusí to být jenom co se týká strategie proti obtěžování, ale veškerých pravidel, jak chceme, aby jsme se k sobě navzájem chovali. A já jako pedagog nebo pedagožka musím striktně dodržovat tato pravidla a nesmím nad některými projevy mávnout rukou. V bodě číslo 6. Jako učitel respektuj osobní genderovou i sexuální identitu studujících. Transgender či nebinární osobu například oslovují takovým jménem a v souladu s takovým rodem, kterým chce být tato osoba označována. A zároveň tak o té osobě mluvím i například v kabinetu s ostatními vyučujícími. Vlastně ten vlastní výběr identity nijak nezesměšňují. A tady tomuto tématu, jak přistupovat k transgender nebo nebinárním studentům a studentkám, věnujeme další webinář, takže vás zvu na jeho zhlédnutí. V bodě číslo 7. Tři hraní nerozdělují třídu na dívky a chlapce, ale podporují herní kooperaci. Segregace totiž napomáhá reprodukci stereotypů. Tak tenhle bod máte ve školce asi zase jednodušší. Jak k tomu přistupujete? Děti většinou hrají ve skupinách, ať už jsou to různé projektové úkoly, které řeší, nebo když hrají i volnou hru. Myslím si, že ve školce se děti přirozeně zapojují dohromady, střídají role, používají různé dramatické pomůcky, převlíkají se do různých kostýmů. Kooperace jako taková je velmi podporovaná jak ve školkách, tak ve školách i na střední škole. Myslím si, že se tomu taky musíme hodně učit, protože na druhé straně je u nás podporovaný hodně individualismus, kde vlastně já, když se přihlásím, tak se ze mě stane takový ten žák, který vždycky všechno ví, všechno zná. Takového žáka je dobré využívat na to, aby poradil svým kamarádům, kterým to třeba tolik nejde a získal zase jiné dovednosti, ať už to je v pomoc někomu jinému, vnímání jeho nějaké indispozice a tak podobně. V bodě číslo 8. Jako pedagog usiluji o genderovou vyváženost učiva a používám genderově citlivé učebnice. To znamená, že používám takové učebnice, které nestaví na genderových stereotypech a nepřispívají k jejich reprodukci. A nahlíží témata s respektem, z různých úhlů pohledu, věnují se souvislostem, ale samozřejmě chápu, že ne každý pedagog a pedagožka mají možnost si vybrat, s jakými učebnicemi chtějí pracovat, takže tam je důležité například obsah těch učebnic nahlas reflektovat a s dětmi o tom třeba diskutovat, zadávat další projekty, které by rozšiřovaly vlastně jenom nějakou úzkou perspektivu té učebnice a podobně. Jak to máte vy ve školce? Myslím si, že ve školce se dá tohle pravidlo využít tak, že se dětem nezprostředkovávají jenom klasické příběhy, které známe, ale používáme třeba pohádky, kde hlavním hrdinou není statečný princ Bajaja, který zachrání princeznu, ale například dívka, která zvládne překonat setkání s obry nebo nějakým způsobem dokáže, že je chytrá, silná, statečná a dokáže zachránit celý svět třeba. V bodě číslo 9, to je velmi zajímavé, myslím si, že toto téma by mohlo oslovit většinu pedagogů a pedagožek. Reflektuji frekvenci oslovování dívek a chlapců. Pokud zjistím, že při výuce dělám rozdíly, snažím se je vyvážit. To znamená, že stejným dílem nabízím možnost vyjádřit se těm, kteří jsou slyšet, i tichým dětem.
Mě jako tady docela dobrý nástroj napadá, že si například můžeme svou hodinu natočit na video, potom se na to zpětně podívat, zjistit, s jakou frekvencí koho oslovujeme, komu dáváme prostor a komu ne. Co si o tom myslíš ty? Ono se to hrozně dobře říká, ale hůř se to dělá a je to výzva pro všechny, protože samozřejmě děti, které na sebe umí upoutávat pozornost, získají tu pozornost a vyžadují vlastně tu reflexi. Je velmi přirozené reagovat na to, co vás buď zaujme nebo irituje. Bod číslo 10. Při hodnocení dívek a chlapců dávám pozor na dvojí standardy. Tady mě napadá takový příklad, který možná mluví za všechno, že u dívek často považujeme pečlivost za normu, ale u chlapců je pečlivost něco, co považujeme za důvod k pochvale. Takže na to si dávat pozor, tady na ten dvojí metr. Každé dítě během jednoho roku udělá obrovský poskok a zaměřit se na to hodnocení v rámci jako té skupiny není úplně ideální. Máme hodnotit to dítě individuálně, každé to dítě samo za sebe a jestli dělá pokroky vlastně vůči svým schopnostem, ne vůči kolektivu. Takže takové to hodnocení Maruška to umí líp než Lukášek, to tady ve školce vlastně se nepoužívá, ale je potřeba na to dát pozor. Když si to tedy shrneme, tak v genderově citlivém vzdělávacím systému školy přistupují k dětem a studujícím bez předsudků a bez stereotypů, respektují jejich volby, vytváří inkluzivní a bezpečné prostředí a také informují děti a studující o příčinách a dopadech genderové nerovnosti. Na závěr bych ráda poděkovala mojí hostce Kateřině Kellerové, že se do natáčení tohoto webináře se mnou pustila. A taky jsem moc ráda, že jste se na náš webinář podívali a moc doufám, že vám to k něčemu do budoucí práce bude.